Zdravíčko, zdravíčko, vítáme vás, je to Tropical Tower Wars, nevím vůbec, co si mám vybrat. Tlačítko random, random tady není. Jdeme random. Jo, nádhera. To jsem si přesně představoval, ale random. Proč na mě jdou teda jenom to, co projdem, jo? Jasně. Oh, shit. Jak se vlastně posílá, co? Ano. Tady se vlastně posílá. Pošleme jim, co budeme moct. Ty jsi v středě, takže ok, no ty posíláš. Hlavně. Snažím se. Já ti verím. No. 3, 2, 1, teraz! To zvládnem. Já verím, že hej. Dobrý, dáváte to. Dávám, dávám, bráním tě. Můžeš posílat. Takže ten má 3 až 5 damage. To je velký bojovník. Já můžu pak udělat krapa na krapse. Dává 70 až 100 damage. Kráso. Máš dobrou rasu, no ty nagy jsou dobré. Nagy jsou jo. Nagy jsou papičí. I smell magic in the air. Don't be afraid. Hey, sailor. I stand ready. Oh, yeah. My song is yours. Aj, top, a dále s tím. Zatím to dáváte? Dávám zatiaľ, no, ako tak. Keď jedna, jedna mi uteká, ale má málo HP, tak... Ajaj, ajaj, ajaj. Rýchle, inkam. Verím, že tu jednu dáš. Á, pohoda. Ale já jsem to dobrý. Zatím dobrý, zatím jsem to nějak zázračně skoro dal. To rádi počujeme. Touto rasou, čo mám, těž by som to snáď mal dávať, mal by som pohodě. Ajaj, co se stalo? Jim to prešlo. Výborně. Výborně, výborně. Čím víc jim to projde, tím lépe. Jsi taky škoda radostný. Já jsem nejvíc. To je dobré. Já pošlím jednoho šamana. Že mám věže za 5, můžu si tady udělat bludiště, které potom budu v pozdější fázi pěkně obměňovat. Aha, počkej, ono to stojí masíčko. Aha. To jsem nevěděl. No, no. Čím získám více masa vůbec? Aby si mít nějakou budovu na to, ne? Jako budova by ti to mala dávat. Myslím, asi mi projde šaman. Něco.
Šaman projde, jo. Ajajaj. No. Nebude mít moc. Všechno má málo. Mne šaman neprešiel, ale prešli mi nejakí traja žebráci, lebo som zabíjal šamana. 27 HP to má. To mi poje. Doď udělám jednu OP jednotku. Iba jednu. Ty vole, to koľko tých šamanov on posiela? Aha, to není OP jednotka. Ty vole, moje rase tak... Do tých šamanov ide, to si už prdel. Už tak mám dať. Moje rase je absolútne zvláštne a ja neviem, co to je. Dám to? Nedám. No, to len si to projde. Do piči. Akože, množstvo šamanov má trošku... Aaaa, žlutej leftnul. No, no jako nám to hodně projde. No, no. Ale asi jenom proto, že... Ta vlna šamanou byla trošku jako drsná. Nevadí, když to takhle projde. Má ještě 20 životů. To bylo drsné. Jsem myslel, že postavím nějakou jednotku za 400, to bylo zase nějaké vylepšovací úplně mrtvý. Moje rase je tak divná, já to nechápu. To je kdo to posprčí mi jeden lívnul? Nebo je to debil, je to debil. Zvláštní. A vlk, tak s vámi. It feels good to be in the wilds. Dva pudžové. Aha, dva vlci. Tak projde se 400 hápkama. To je v pohodě. Druhej. Já potřebuji dodělat to blížiště nějak rychle. Takže teď nepojedu do Inkamu. Naštěstí Synchron má dobrou rasu, takže on by to mal dávat spolu. Dobrá práce. Snažím se... To je věška, co ne. No. Dobré, vlka jsem dal, naštěstí. Snažím se, co to dá. Tolčka, tolčka jsem dal. Jen tak dál. Počkej. Ty vole, to už je druhý to lívol, hej, no pěkně. No, cože? To je prohraje teď. No, no. Já to prohraju, protože jsem sám. To jsou trapáci, ty vole. No. Oops. To by musel dát asi remake. V tom případě. No. To je bída, jakých trotlů jsme dostali. Jejich taverky se replikují volkama, takže konec asi. Já lívuju, nebudu prodlužovat zbytečně. My jsme zvítězili! Byl to tým trapáků a my se uvidíme u dalšího Tropical Tower Wars.